První čtvrtina základní části Tip Sport Extraligy je minulostí, v té druhé se Piráti představí poprvé doma a to hned dvakrát. Prvním soupeřem ve víkendovém domácím dvojzápase bude Mladá Boleslav, která v SD aréně skvěle odstartovala nakonec neúspěšné jarní předkolo Generali Playoff. Piráti zakončili úvodní čtvrtinu dlouhodobé části na ledě pražské Sparty, kde začali velmi dobře. Po 4,5 minutách si Michal Vondrka najel na útočné modré na máskovou přihrávku z vlastního obraného pásma a ostrou ranou z vrcholu levého kruhu na vzdálenější tyč otevřel skóre. Jenže za 34 vteřin bylo vyrovnáno. Vrána po individuální akci poslal přihrávku zpoza branky před chomutovskou klec, kde se k puku nejrychleji dostal Dominik Uher. Vedení mohl Pirátům vrátit Rašner, ale jeho ránu zastavila tyč. Na startu prostřední třetiny se Michal Vondrka prosadil po druhé a akce připomínala jeho první trefu, jen adresátem přesné přihrávky byl Huml. Krátce po polovině střetnutí vyrazila Sparta do rychlého protiútoku, který zakončil přesnou střelou z levého kruhu Alexander Reichenberg. Za minutu mohli svěřenci Vladimíra Růžičky znovu vést, ale Chlouba samostatný únik v gól nepřetavil. Utkání nakonec rozhodla backendová střela Jiřího Smejkala z pravého kruhu v polovině 53. minuty. Piráti už nevyrovnali a prohráli po čtvrté v řadě. Hned o den později vyrazila družina kouče Růžičky s jednodenním předstihem do Olomouce, kde po třetí v probíhající sezóně inkasovala jako první v duelu. Už po 33 vteřinách se David Škůrek opřel do Výrůbalíkovy přihrávky zpoza branky a otevřel skóre. V 7. minutě vystartoval z vlastního pásma Lauko, po přijetí útočné modré poslal přesnou žabičku na Michala Vondrku a bylo vyrovnáno. Ještě do přestávky si však Hanáci vzali vedení zpět. Jakub Herman si před brankou sklepl puk ze vzduchu a následně ho pohodlně poslal backendem do sítě, takže domácí byli od 13. minuty znovu o gól vepředu. Na přelomu 26. a 27. minuty tým kouče Venery odskočil během 35 vteřin na rozdíl 3 gólů, když si Piráti nepohlídali střelce. Nejprve si Jakub Galvas sjel do pravého kruhu a puk mu přistál přímo na hokejce po mrázově vyražené střele. Za chvíli přihrával do ohně Holec a Jakub Herman měl v blízkosti branky nejpohotovější hokejku, kterou nastavil backendem a puk skončil po čtvrté v chomutovské brance. Po tomto gólu Jan Laco poprvé v sezóně přenechal místo v brance Štěpánu Lukešovi, jenž ve zbytku střetnutí pochytal všech 15 pokusů, které na něj mířily. V polovině 45. minuty snížil Vladimír Růžička. Centr druhé formace skryl v přesilovce střelu z vrcholu kruhu za chumel hráčů a dočkal se z tého gólu v nejvyšší soutěži. V polovině 57. minuty byl vyloučen domácí Ondrušek a Piráti to v přesilovce zkusili bez brankáře. Jenže Willem Burian trefil prázdnou chomutovskou branku a upravil na konečných 5-2 z pohledu Olomouce. Piráti tak poprvé pod vedením kouče Růžičky prohráli po páté za sebou. Jak už bylo zmíněno, Piráti se s Mladou Boleslaví utkali v jarním předkole play-off, ovšem od té doby doznali oba kádry změn. Bruslaře opustili mimo jiné Tomáš Hika hrající NHL, Tomáš Pospíšil, Tomáš Voráček, který zamířil do KHL, David Štych, Jiří Kučný nebo Jan Holub. Novými tvářemi se v letní přestávce stali například liberecký Jakub Valský, prvoligový rekordman mezi obránci Jiří Říha, plzeňský David Němeček, zlínský Oldřich Kotvan či královéhradecký Tomáš Knotek. Už v rozehrané soutěži se právě do mužstva Mountfieldu přesunul na 3měsíční hostování Martin Látal, zranění Kotvana si vyžádalo zatím 6týdenní angažmá Vladimíra Emingra a Mladé Boleslavi se upsal také z KHL vracející se Petr Holík. Středočeši aktuálně figurují na 7. místě se stejným bodovým ziskem jako Piráti, kteří mají jen horší skóre. Soubor nových trenérů Patrika Augusty s Viktorem Ujčíkem doposud 6krát naplno bodoval, prohrál všechny 3 nastavované zápasy a 5krát padl po 60 minutách hry.
Mladá Boleslav se aktuálně pyšní čtvrtými nejnebezpečnějšími početními výhodami. Jedničkou brankoviště je Brent Maxwell, třetí nejlepší brankář co do úspěšnosti zákroků v celé soutěži. Nejproduktivnějším hráčem týmu je se 6 góly a 3 asistencemi Jakub Orsava, jehož najdeme společně s Jakubem Klepišem také na čele klubového pořadí střelců. První letošní vzájemný souboj byl gólově chudý. Pirátům i díky vynikajícímu výkonu Jána Laca, který si připsal 33 úspěšných zásahů, stačily na výhru 2 trefy. Tu úvodní obstaral v přesilovce v 9. minutě Michal Poletín, na startu závěrečného dějství vyrovnal Pavel Musil. V čase 53:39 vstřelil vítězný gól Marek Tomica, takže Chomutovští porazili svého soupeře po 4. za sebou, pokud počítáme i jarní předkolo.